Ahoj a vítejte u dalšího videa. Po dlouhé době se na těch internetech se zase objevil nějaký GTA 6 leak, kde hlavně na TikToku má teďka docela velkou oblibu, protože na tom TikToku i ten leak vznikl, protože ho postnul uživatel, který se tam jmenuje GTA 6 Leaks 2. Jako opravdu unikátní jméno, a bohužel pro vás, pokud jste na ten leak skočili, tak bohužel ten leak není skutečný. A na ten samotný leak se taky podíváme. A pokud se vám video bude líbit, tak určitě můžete dát like nebo odběr a my už jdeme na to. Ten rádoby leak už je venku asi 3 dny nebo 4, tak věřte tomu, že kdyby to byl skutečný leak, tak už ho neuvidíte, protože Take-Two by rozhodně zasáhla a ten leak smazala. Ale to video a ten originální účet je stále dostupný, protože to je prostě fake. Omlouvám se za kvalitu, ale bohužel lepší to nebude. Jak můžete vědět, tak ten člověk, co tohle dělal, se inspiroval ulicí, kterou jsme už viděli v samotném prvním traileru na GTA 6. Jako na první pohled to vypadá velmi dobře, ale je to prostě fake a je to jenom prostě tahle malá scéna a prostě to nemá tak velkou hloubku. A podíváme se na první náznak, že to je fake, to, že se podíváme na tu dodávku. Jak můžete vidět, tak na první pohled můžete vidět logo Amazon Primu, jenom ta šipka je prostě vzhůru nohama a je obráceně. A místo Primu je tam Crime a mám pocit, že toto rockstaři by opravdu nedělali, protože kdyby chtěli udělat nějakou parodii na Amazon Prime, tak by 100% neudělali takhle lacenou parodii, že by prostě takhle obrátili logo. Ano, Rockstar se snaží parodovat reálné značky, ale vymýšlí úplně nové názvy a taky loga, aby to na první pohled nebylo hnedka takhle jasný. Ale prostě takhle je to Amazon logo a jenom prostě obráceně. A tohle Rockstar opravdu nedělá. Aby hráči více uvěřili, že to je leak z GTA 6, tak na tu dodávku dal logo Bravada a tady víme, že se Rockstar v realitě inspiroval značkou, která se jmenuje Dodge. Ale z nějakého důvodu na tomhle frameu to logo vůbec nejde vidět, protože tenhle model si normálně můžete stáhnout do Unreal Engineu a různě si ho taky poupravit. A to je přesně co ten člověk udělal. Stáhl se model dodávky, která se v realitě jmenuje Rem Pro Master Van a udělal pár menších úprav. Místo Rem loga tam dal Bravado logo a to z toho důvodu, abyste tomu prostě více uvěřili. Dále taky nalevo na zdi můžete vidět graffiti, kde je napsáno Have a Vice Day, což na tom vůbec není nic špatného, krom toho, že ten název už rockstaři využili a ten název už je vidět i v samotném traileru, kde se takhle jmenuje nějaký účet na sociální síti v GTA 6. A nemyslím se, že by to rockstaři využili znovu a dali to jako graffiti. Hráči taky zjistili, že to je klasický font, který se dá normálně stáhnout a jmenuje se prostě Bubble Graffiti Font. A kdyby rockstaři použili tenhle ten font, tak by ho určitě více upravili, jak už to hodněkrát v GTAčku udělali, kde využili nějaký font, ale podle sebe ho si ho taky upravili. Ale tady ten autor ten font vůbec neupravil. A sami si můžete teďka podívat, že na tom fondu jsou opravdu nulové změny. A Rockstar v tom fondu by určitě nějakou tu změnu udělal. Když ten týpek dá pak jakoby do hry, tak se mi popravdě nepozdává ta pravá stěna, kde můžete vidět graffiti, které tam polovině prostě jen tak končí. A pak za rohem je další nový graffiti. Jako když se podíváte sami, tak to vypadá opravdu divně. A Rockstaři by si tím dali určitě větší práci, než by to graffiti prostě jen tak v půlce utly. A za tím rohem by prostě dali úplně nový graffiti, to se mi úplně nezdá. A teď se jdem podívat na ten koukat D10, který víme, že se bude nacházet v GTA 6, protože šel vidět i v samotném traileru. Tady můžete vidět porovnání, jak ty auta vypadají vedle sebe. Je opravdu škoda, že ten koukat D10 jsme v traileru neviděli úplně pořádně, ale viděli jsme ho jenom zezadu. Ale ten koukat D10 v tom traileru měl úplně stejný spoiler jako v GTA 5, takže se nemyslím, že by to auto nějak rockstaři extra upravovali, protože v minulosti už víme, že některé auta z GTA 4 prostě naportovali do GTA 5 a prostě jenom tak trošku upravili. A to například Comet nebo Banshee. V GTA 4 a GTA 5 se vypadají opravdu totožně a opravdu žádná velká změna nenastala. A to samé podle mě bude platit i pro Koukat D10, kdy to opravdu bude úplně stejný model. Protože ten člověk zase stáhl nějaký model, a to model Chevrolet Corvette Z06, a to model z roku 2023, a trošku popravil a dal ho do té své scény. Protože v téhle scéně jde dokonce vidět i nádrž, a v celém traileru na GTA 6 jsme se nevšimli, že by nějaké auta měly nádrž. A podle mě v GTA 6 to bude fungovat úplně stejně, jako v GTA 5, že tu nádrž prostě neuvidíme na těch autech. Další náznak, že to je fake, je takový, že když ta postava nastupuje do auta, tak v tom okně nevidíme odraz. A pravděpodobně bude asi nasad Lucia, protože můžeme vidět více ženskou ruku. Mimochodem, hráči detektivové si taky všimli, že ta animace nastupování je velmi podobná té animaci, kterou normálně můžete vidět ve Cyberpunku. Ano, podle všeho ten člověk ukradl tu animaci nastupování a dal ji sem prostě do téhle scény.
Dále se taky v interiéru můžete všimnout, že ta obrazovka jakoby nemá texturu, a pokud jste viděli opravdový líky z roku 2022, že engine od Rockstaru, který se jmenuje Rage, tuhle texturu netextur nepoužívá a má trošku jiný barvy a tuhle texturu netextur používá spíše Unreal Engine. Teď se zase budu obracet na líky z roku 2020, kde jsme mohli vidět detailní interiér jednoho auta a tam šlo vidět, že místo té prázdné textury tam vývojáři z Rockstaru dali část mapy GTA 5 a takovouhle prázdnou texturu jsme tam opravdu neviděli. Jak jste si taky určitě všimli, tak zrcátka fungují úplně stejně jako v GTA 5, a to znamená, že nefungujou, ale z prvního traileru na GTA 6 víme, že ty zrcátka opravdu už budou konečně fungovat. A na druhou stranu ty líky z GTA 6 z roku 2022, tak v té době taky jim nefungovaly zrcátka. Dále se taky můžete všimnout interiéru, který je hodně podobný skutečný verzi a mám pocit, že to Rockstar by taky neudělal. Protože takhle vypadá interiér Chevroletu Corvette C8 z roku 2020, no a takhle vypadá interiér GTA 5. A ano, Coupe D10 je inspirovaný Chevroletem Corvettou C8. A jak můžete vidět, tak ten interiér je opravdu jiný. A podle mě hodně podobný interiér uvidíme i v GTA 6. Jenom to bude prostě trošku více detailní. A nemyslím si, že staři by udělali tak velkou změnu interiéru, kterou můžeme vidět právě na tomhle videu, kde ten interiér je opravdu jiný. A na to, že to je fake, tak ten člověk má docela dobrý nápady. Například si můžete všimnout jedné holky, která tam jede na koloběžce, což mi přijde jako opravdu pěkný detail. A vůbec bych se nezlobil, kdyby to bylo i opravdu v GTA 6. Mimochodem, další náznak, že to je Unreal Engine, je takový, že jde vidět, že chvilku v té scéně lítá a pak se jakoby teleportne do té postavy, tak mi vůbec nepřijde, že to je nějak plynulý, jako to bylo právě v těch lících. Protože těch lících, když takhle vývojáři létali a chtěli se přepnout do nějaký postavy, tak mi to tam přišlo, že to je více plynulý, než je právě že tady. A tohle právě dělá Unreal Engine, protože když jste normálně v editoru a jste někde daleko a dáte, že chcete hrát jakoby tu hru, tak vás to teleportne, kde tam v engineu máte nastavený spawn point. A na druhou stranu musím říct, že ten člověk, co to dělal, tak ta scéna se mu opravdu jako povedla, to jako musím uznat, vypadá to opravdu pěkně, ale bohužel pěkně to vypadat může, ale je to stále fake. Hráči si taky všimli, ale toho jsem se já úplně nevšiml, že ještě během toho klipu 9 Mercedes a taky někde Fiat. Ale jak říkám, tohle jsem se já bohužel nevšiml. Ale jo, to je pro tohle video asi opravdu vše. Do komentářů mi klidně můžete napsat, jestli jste na tenhle leak skočili, nebo jestli se už nenecháte jen tak nachytat. A pokud se vám video líbilo, určitě můžete dát like, odběr, komentář nebo tohle video sdílet. Popřípadně můžete dát díky, anebo se taky můžete stát členem. Jako je Big Homie Karl Sevelíšek, Jiří Páták, ale pak taky Homie Cookies, Jonáš Lamda, Bulldozer, Filipiánek, Dušan, Tračkejčí, Štěpán Hip, Alex a na závěr Little Homies jako je Pegasus, Hlubkáš, Tonšpetr a Jiří Hejtman. Díky Homies, mějte se a ahoj!